Ahoj, já vás zdravím u mého druhého vlogu. Je další den, my jsme teďka vystoupili z lodi. Já jsem nestihla ráno vůbec natáčet, protože jsme rychle vstali. Jeli jsme na metro, aby jsme stihli v přístavu vlastně loď. Teďka už jsme na ostrově, jdeme si projít pobřeží, je tady nádherná pevnost. A představa, že místo do auta bych ráno sedla do lodi a jela někam do centra si nakoupit, dozoru hodila svýho psa a hnedka bych si to vyzkoušela, takovýhle život. Takhle si tady prostě jako cestujou po vodě, dojedou si kam potřebujou. To je život. No a tady už je vlastně obrovská pevnost. Tam my se chceme jít podívat. Taky si tam musíme dojet lodí, takže jdeme cestit co a jak. Jsme opravdu šťastlivci, protože takovýhle počasí tady normálně nebejvá. Tady nějakých 25, 26 stupňů, stejně jako vlastně u nás v Praze. Nám to připadá normální, my jsme ze stejného počasí přijeli. Tady jsou z toho všichni hotoví, že prostě takovýhle počasí tady normálně nebejvá v tuhle dobu. Tady ty skla, co vidíte za mnou, já myslím, že to je prostě sklo, výplň, okno, tak jsem si prohlížela, jak jako vypadám a ze zadu prdel a říkám, ty vole, mám v těch džinách nějakou velkou prdel, já jsem se jako šahla po tom zadku a Láňa mi právě řekl, že to je restaurace a pak následně jsem si teda všimla, že tam jsou svícny za tím oknem, jo, takže tam sedí normálně lidi a dívám se, jak se tam prohlížím prdel, ty vole, pane bože, no, jsme to nemohl říct dřív. Já jsem úplně utekla. Bože, trapas, rychle pryč. My jsme ještě spontánně zaběhli do obchoďáku, který je teda moc pěkný. Daleko hezčí než u nás samozřejmě. A protože jdeme s Láďou zítra na ty atrakce, tak mi došlo, že vlastně mám neuzavřený boty bez pásku, takže jsem dostala strach, že mi když tak jako na nějaký atrakci spadnou dolů. Tak jsme zaběhli do AMK, že si koupím nějaký boty a záběry, jak to tam vypadalo. Máte tady ve videu, protože to bylo strašné, to jsem v životě neviděla. Jako tam prostě, když si zkouší lidi boty, tak je tam nechají prostě rozházený, ale v takovém množství, že to bylo jak někde na blešáku prostě. Nechutný, pak jako holky jsou jako úplně prasata. Ale bylo to jenom v HM-ku, když jsme přišli dozady, tak už tak hrozně to tam nebylo. Ale pak podívejte se na ty záběry, jako to jsem ještě v životě neviděla. Měla jsem problém při zkoušení pak najít svoje vlastní boty. Jseš tu někde? Já jsem trošku zasypaný tady. Pak nešla ty svoje mezi. Máčku, nechci zajít pak do Starbucksu? A nebo počkej, nedáme si to rovnou tady, Starbucks? Tady máme všechno v jednom. To píček, ne? Hele, nebo třeba v tajnou šuplíčku, jestli by nějaký nebyly. Ale moc to tam neto. Nerozbordáš, jo, prosím tě. Let me love, boy, what you know. Rufus, boy, let me know.